prdele. Ahoj, já jsem Lukáš, neznáš mě, poznáš mě a toto je hra Kingdom Rus. Ze začátku uděláme jednu věcičku a to je taková... No tady jedna, prostě jdeme na to. Druhý. Tak dělej to. Daniele! Promiňte. Jsem zpět, omlouvám se za ten výskřik na mýho bráchu, ale to je dobrý. Tak jdeme na to. Já jsem ještě neskoušel. Dělej! Načítaj sám. Tak to jsem Freedom, nebo já nevím, co to je, to Freedom, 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 Condom, Freedom, Condom, Freedom, pizza, yeah, bitch, yeah, bitch. Baby, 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 baby. Neboj se, nic počas. Máme 65. Tak je, pí. Škoda. Jde. Další. Nech to. Zlobivý, moc zlobivý. Už. Já nevím, co to je. Finfipík. Finfipík, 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 Finfipík. Proto Finfipík. Dělej, zabij to. Ne, oni se nám už dostávají, oni se k nám už dostávají, Ne, ještě 10 korunek. Uj, hojzlíci. Tady. Teďka tady. Pojďte. Jej. Teď já jsem moc nepřemýšlel. Útok, zabijte je, jak to můžete. Jesting. Oh yeah, bitching, yeah. Ne, ty dobrý, to je šuty, hele, to bylo. By se měl dát kouzel nějaká. Typ, no jaký. Já se to říká. Nebo je odolný, já nevím. No to nerozumím. Ale spíš není odolný.
To je jeho slabina, musíme ji využít. Bylo lepší ty kurvy. Ty vole. 14 korunek. Já potřebuji si napřít luky. Hezký rodek. Střílejte. Pif, paf, puf, ajaj. Jsem dítě, který má hrozně velkou představivost. Milí pánové a diváci. Tohle je 160, tohle je 110, takže 110. Dobrý, není to zase tak, bude, ale. Je super, 110. Oh yeah. Zase. Ovče. Konečně po dlouhý době. Je ovečky. Mně se líbí úplně ty zvuky. A čikven na tohle. Nebo tam to prostě. Dělej, teď. Do prdele, kurva, fix. Orger, já nevím, co to bylo. Jenom semka. I'm gonna spell on you. Yes. Oh. Mám už 4. Spíš přežiju. To jsem neměl. Milí diváci, chudová chyba vašeho života. A už není. Jau. Tady ty jsou ohrožený a tady ty teďka nebudou. Protože zabije moje tornádo, hehehe. Zabije moje tornádo, který ani není tornádo. 220, by jsem potřeboval 222. Prosím, hro. Prosím, milí vojáci, který to musí udělat za mě. No, děkuji, teďka ještě 120. To si dělají. Victory! Na kolik hvězdíček? Na 3, protože jsem je nedostal jeden. Oh, 150, yes, thing. Jdeme. Kopíme si tohle, potom šetříme si na tohle. Cože? Co to? Ježiši. Já zkusím dát tohle. Je to sopnu. Jsem zpět. Aj, a tým. Nejlepší je, že je to první level. Škoda. Jeden životek máme. Keeping. Jo, a kde ho mám teda? Jdeme toho blbce. Ty zavolím. Já si... Jsem zpět. Ježiš. Nechápu.
Ne, to mi to lehčí, ale to je těžší. Zpět zase po druhý, po několikátý. Myslím, že je po 20. Poslední na to si vezmu. No tak teď. Počkej, to jsou jenom 4. To je náš. Victory! Takže tohle by z tohohle videa bylo vše. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát lajky. Pokud ne, nezapomeňte se nasrat a dát si kurvu do kalhot. Takže ahoj! Počkej, zapnu telku. Takže easy, já to chci na hard. Jej.